si holka nebo kluk, nastraž uši ze sil zvuk. Já jsem myšák, co má styl, rád vařím, kutím, vyrábím. Moje jméno Kutík je, tak dej follow, ať tě to nemine. Hej, hej, co bude dnes? Dobrodružství, zábava nebo test? Ahoj, já jsem Kutík a dnes pro tebe mám kvíz o pohádce Vajana. Vezmi si papír, tužku a nezapomeň si v průběhu kvízu zapisovat, kolik odpovědí jsi měl správně. Tak jdeme na to, Tinko. Jaké zvíře malá Vajana zachránila na pláži před ptákem? Za A. Želvu, za B. Rybku nebo za C. Kraba? Správná odpověď za A. Želvu. Kdy Vajana držela poprvé srdce Tefity? Za A. Jako dítě, za B. v jeskyni nebo za C. v Lalotaj? Správná odpověď za A. Jako dítě. Jak se jmenuje sestra Vajany? Za A. Simi, za B. Simea nebo za C. Siena? Správná odpověď za B. Simea. V jaké podobě se Vajaně znovu objeví její babička? Za A. jako rejnok, za B. jako delfín nebo za C. jako želva? Správná odpověď za A. Jako rejnok. V jakého velkého ptáka se Maui proměňuje? Za A. v jestřába, za B. v orla nebo za C. ve slepici? Správná odpověď za A. V jestřába. Jak se jmenuje kohout, který pluje s Vajanou přes oceán? Za A. hej hej, za B. čau čau nebo za C. aj aj? Správná odpověď za A. Hej hej. Nalo je bohem čeho? Za A. bouří, za B. slunce nebo za C. sněhu? Správná odpověď za A. Bouří. Co Vajana položila na vrchol místo obyčejného kamene? Za A. květinu, za B. malou loďku nebo za C. mušli? Správná odpověď za C. Mušli. Kdo z Vajaniny posádky se vyzná ve stavbě lodí? Za A. Loto, za B. Mony nebo za C. Kel? Správná odpověď za A. Loto. Co Vajanin tatínek nechce, aby Vajana překročila? Za A. most, za B. vodopád nebo za C. útes? Správná odpověď za C. Útes. Tak a tohle je konec dnešního kvízu. Pokud jsi měl 8 až 10 odpovědí správně, tak si polobůh. Pokud jsi měl 5 až 7 odpovědí správně, tak si mořeplavec. Jestli jsi měl 0 až 4 bodíky, tak si domorodec. Napiš nám do komentářů, kolik odpovědí jsi měl správně a jaký kvíz máme udělat příště. Ahoj!